Máte rádi víno? Všichni lidi tady za námi ano. A právě proto se dnes přišli podívat na Den otevřených sklepů do Tvrdonic a Kostic. A vy pojďte s námi. Den otevřených sklepů je jedna z dalších tradic, kterou obce Tvrdonice a Kostice nabízí. Většina velkých i menších vinařů si přichystá své nejlepší kousky a návštěvníky zavede do sklípku, kde jim povídá o výrobě. Návštěvníci zase ochutnají to nejlepší z jižní Moravy a zároveň si udělají krásný výlet po obou obcích. Dnešní akce je akce jak každoroční Den otevřených sklepů v obcích Tvrdonice a Kostice. Program víceméně míváme každý rok momentálně stejný. Mají možnost ochutnat v obou obcích vína od místních vinařů, jak velko, tak malovinařů, a v pozdních večerních hodinách bude hrát cymbalová muzika. Čí to byl vůbec nápad něco takového udělat před těmi lety, kdy to vzniklo? Nápad určitě byl kopií z okolních obcí, které už tento projekt kdysi dávno uskutečnili. Je to o tom, že ty vinaře vy oslovujete, anebo je to vlastně udělané na bázi dobrovolnictví, že se oni sami přihlásí, že chtějí být součástí této akce? Většinou ty vinaři se přihlásí sami a chcou reprezentovat jak svá vína, tak i obě obce. Máte vy něco speciálního, co návštěvníkům, co k vám přijdou ochutnat víno, ukazujete, vykládáte jim o tom? V letošním roce jsem začal dělat víno Frizzante, které je lehce sycené vlastně COčkem. Je to taky hit letošního roku. Pro koho konkrétně je vlastně akce určená? Slyšel jsem, že tady jezdí i Slováci, jsou tady i lidi vlastně z větší dálky, takže pro koho je určená? Jelikož stabilně otvírá se přívoz přes řeku Moravu, takže nám sem jezdí lidi ze Slovenska, z Čech, ze severní Moravy a z širokého okolí. Stalo se vám už, že sem přišel někdo, kdo už dřív chutnal vaše víno, jako by v předchozích ročnících? Určitě. Lidi se vracejí a je to dobře, že si zvykají a chutnají ním naše vína. Co jste si přichystal pro vaše návštěvníky dneska? Víno v první řadě určitě. A máme tady teda ještě jako samozřejmě něco k jídlu nebo k zakousnutí, a pak jsme tady ještě teda přichystali, nebo známý, který zpívá nebo je členem skupiny Čtyřte, to je takové skupení kolem Jiřího Korna, tak který má takové 2,5hodinové nebo 40-minutové recitály. Jeden už byl ve dvě a druhý teď bude začínat za chvilku. Jmenuje se to Hlas písní českých a moravských a tak dále, takže asi to. Oproti jiným vinařstvím je tohle něco trošičku jiného. Proč jste se rozhodli jít i touto cestou? No, tak my to jako nebereme nějak tady ty otevřené sklepy, že bychom to měli, když to řeknu ekonomicky, takže bychom z toho měli nějaký vývar, ale spíš to mám pro svoje zákazníky. Nazvu si sem lidi, které chci, a k tomu je pro mě tohle primární, a jakoby otevřené sklepy pro tu veřejnost, pro takovou tu laickou, kteří si sem dojdou ochutnat to víno, tak je to taková přidružená akce jako tohle. Já si tady dělám svoji akci současně tady s tou akcí. Je to hlavně i o té atmosféře, protože já nevím, no, víno a jakýkoliv alkohol nebo třeba káva je hrozně ovlivněná i tím jako prostředím, kde to pijete a v jaké náladě. Že? Samozřejmě, když máte špatnou náladu a dáte si víno, tak vám to nechutná ze začátku. To tak je vždycky na začátku. Pak se vám zlepšuje, čím víc pijete toho vína, tak se vám zlepšuje samozřejmě ta nálada a chutná vám to víno víc. Jo? Takže jde o nějakou tu atmosféru, kterou samozřejmě, když je tady taková jako domácí atmosféra, taková přátelská, přirozená, tak potom je to úplně jinak vnímáno, než když je to takové jako sterilní, že tady si dejte prostě 8 vzorků a běžte prostě pryč. Jak už nám pan Čech naznačil, na jeho vinařství se lidé mohli těšit i na hudební vystoupení. Viděl jsem, že vevnitř máte nějaké nástroje, k čemu konkrétně slouží tady dneska? No tak k povzbuzení dobré nálady, která už tak bude, doufám, a už je velmi dobrá, tak trocha hudby nikdy nezaškodí. Máte rád víno? No samozřejmě, proto sem jezdím, že jo. A co na akci říkají návštěvníci? Jaké víno právě pijete? Rulandské biele. A od jakého vinaře? Josef Strecha. A jak vám teda chutná jeho víno? Výborné, výborné. Pokolikáte to je, co jste tady na této akci? Jsem tu prvýkrát a velmi se mi to páčí. A byl jste už někdy dřív na nějakém vlastně jiných otevřených sklepech? Jasné, už jsem jich absolvoval několikrát a celkem se mi to líbí toto. Kdybyste to porovnal s ostatními akcemi, tak
na jaké příčce by se třeba umístilo tohle? Je to lepší než nějaké jiné? Kdyby jsme dali stupnicu od 1 do 10, tak toto by som dal tak na stupnicu 7. A co se vám tady například nelíbí? Ani by som tomu nějak nevytkol nič, ale boli aj lepšie ochutnávky. Ja som totiž to už absolvoval ochutnávky vo Francúzsku, v Nemecku, v Česku, na Slovensku, takže 7 myslím si, že je veľmi dobré číslo. Jaké víno od jakého vinaře vám chutnalo nejvíc dneska? Doteraz, čo som ochutnal, tak bolo veľmi dobré Riesling rýnsky. Od pana Pavlíka s označením Kódl. Jaké víno právě pijete? Výborné. A víte přesně typ toho vína, nebo nevíte? Už si to nepamatuju. Dobře, a kdybyste mohla říct jednoho vinaře, který vám chutnal nejvíc, tak který by to byl? To je těžký, protože tady všichni umí to, co mě chutná, to suší víno udělat. A třeba jako pan Příkazský to umí udělat. Odkud jste? Původem ze Znojma, jinak žiju v jižních Čechách. A proč jste přijela zrovna do Tvrdonic? Už jsme tady druhý rok, byli jsme tady loni. A teď po druhý, protože se nám tady loni moc líbilo. Takže jsme tady teď druhý rok. A uchvátilo nás to tady, no. Jako příjemní vinaři a moc dobré víno. Který typ vín máte celkově nejradši? Já mám nejradši vína, která jsou dobrá, kvalitní dobrá vína, ale preferuju spíš suší. Že vinaři z Kostic a Tvrdonic dělají skvělá vína, není žádným tajemstvím. I proto na den otevřených sklepů přijela spousta lidí z velké dálky a atmosféra doplňující celou akci, to je krásný bonus. Máme vás rádi.